někdy stalo, že na vás měli nevhodné poznámky neznámí muži na ulici? Nebo na vás z cizího auta, když jste procházela na ulici, někdo zatroubil a vy jste vůbec nechápala proč? Určitě už na vás někdo pískal v parku. Nebo na vás pokřikoval, aby vás informoval, že máte prsa a zadek. Nebo vás někdo vezme za rameno, nebo dokonce kolem pasu a přitom s váma nechodí ani nespí. Možná si myslíte, že je to normální. Není to normální. Umíte se v takovéhle situaci ohradit nebo bojovat? Možná umíte vtipálkům drze odpovědět, ale většinou to nemá žádný účinek, že? Také vás vždycky potom, až když už je po všem, napadne, co jste měla říct a jak jste se měla ohradit? My jsme tady dnes večer proto, abychom vám poradili, jak na to.